Zdravím všechny, tady je Malfice, já vás vítám u šesté části z naší gameplay série na hru Marauders, dnes s novým kolegou, Van Felinem. Dar. Čus, Van Felin je trošku napřed této hře, což jde asi vidět, protože Darth Vader, víš co náhned? Dobré, pojďme s ním pár raidů, bereme si luxusní MP40 a snad budeme mít nějaký úspěšný štěvnatý raidy, jdeme na to. Já musím dát rady asi, že? No, bylo by to dobrý, no. Jinak máme novou luxusní helmu jako prase, vole, za to, že jsme zabali 15 lidí, což bych teda nečekal, víš co, jo? A dneska budeme to brný. Úplně tady sem. Co? Ti dobře. Úplně dobrý play, jo? Tady. Tak já si beru ty věci tady pro chudáky, jo? Ten Drake a jenom by. Budeš jezdit nebo střílet? Já jsem kapitán lodi, jo? Dobře. Já to ovládám, náhned. Jo, co máme za mapu? Yes, paráda. No co, jak zjistíš, co je za mapu? No vidíš to před sebou. Já to nevidím. No to asi někde za mnou, jo? Tohle to je strašná věž. Ale ona odletěla. Já rozstřílim ty turety a... Dobře, tak co to je? Tohle to je vězení. Jo, tamhle jsou nějaký borci před náma, hele čum. Jdu na ně, kde? No to bys měl. Před náma, pume. To je moc daleko. No a to strefíš. Máme pořízený naváděný střely. Nemáme. No já jsem chudej. Co jsi čekal? Všechno to tam uvědělo. Tam je v popise napsaný, že ta loď je ráda, že vůbec lítá, vole. OK. A jak jsme si vzali tu torčku, tak můžeme otevřít, tady je super. No to bys mohl, protože to jsem ještě neukázal, víš co. A. To je super flek na otevření. A ty jsi těžký Darth Vader, nebo ty týpci z Killzone, jestli jsi někdy hrál. Nope. To je Killzone jako prase, vole. Ty vole. Hlavně ta sešívačka, Uzi. Dobré. Uzi buzi, jdem na novo. Vzal jsem si sebou celou trafiku a krámu, takže když mě zastřelí, tak si mě vyber. Tak to je jasný, to bude hned první, co udělám. A hned. Jdem. Já jsem si nevzal teda žádný lockpick, což je škoda. To smoklo. Tady slyším, jak běhají. Ti dobře. Jednoho mám. Dej za mnou, pojď. Ale já nevím, co se tady děje. Neboj. Kde jsou týpci? Tady u nás běhá. Dobře, já jsem za tebou, jo? Jo. Ců, nechtěl skapat. Dobře ty. No, těžce jsem ho tady vypnul. Tady. Dobré, vole. Ale tamhle. Běží nám sem další parchant. Tak co to je za rychlost? Křížová palba. Dobré. Jsem se bál, že tě nakrmím, ale dobré. Tak tady jsi to vysosal? Jo, strašně rychle. Vůbec nic nemám. Hele, pojď sem, tady v tom. Máš ty knížky a ty se prodávají třeba 16 000. Ců, ale já to chci. Tak si to vím. No hned, už jsem bohatý. No, ono by to chtělo ještě tak nějakou jdem. Tu torčku, no, jakože víš co. Tu mám já. Dobře. Hele, já ti ukážu pro příště, kdyby jsi chtěl. Tak tady, když zaběhneš dolů. No. Běžíš tady, jak krysák. Tady můžeš odemknout, když máš já mám lockpick. Ne, nemám ho sebou, aha. To je škoda. Tak na stole máš další ty dokumenty, no. Pecka. A ty jsi strašně nebezpečný, sotva začal rejt, vole, už tady vystřel tak 200 kůlek, ne, jo. Ne. Ne, jo. Asi jenom 180. Dobré, vole, hele, to je docela plný. Ty vole, já mám baťoch. Bohatý. Easy. Tak. Tady většinou nic není. Co bys si chtěl od těch, viď, vězňů. Hele. Tady je taky datel. To byla nějaká rychlá reakce. Je po něm! Jdeme. Já nemám hýlej. Já umřu. Chcem, já tě něco. No. Nažer se jak pánko. Já už mám stejnak 200 kilo, takže... Já jsem přežraný ještě Starkova, vole, ti dobře.
Ale a teď je náš cíl, tamhle ta věž naproti. Musíme tam přeběhnout, ale do cesty nám půjdou spoustu ale my oranžových. Tam ne. Kudy? Ne, kudy. Kudy. Já to tady znám. Dobrý, jo, veď. Tu? O, rychle do té věže, zdrej! Hele, a teď. To je hlavní, co potřebuješ vědět. Když vyběhneš úplně nahoru, tak vedle ty, tam jsou NPCčka, to nejsou hráči, neboj. Tak tady, vedle toho hned, je tajný poklop. Hustý. A co s ní? Dobrotama. No, ten otevřeš a máš tam libovou zbraň. No já nemám nic. Čuh. Co? To je poprvé, co držím STGčko. No. Hustý. 7,62,39. Co? Jdeme. Jdem. Pojď. A nemáš do toho náboje, jo? Mám 30 nábojů. Pojď. Hustý, ty vole. Zavři to, ať to ale, já to zavřu. Ale já... Slyšíme. Já myslím, že za sebou někoho mám, víš. Tady už jsou mrtvoly. Tady za touhle mrtvolou vždycky najdeš taky ty dokumenty a ty coiny, tak se je pojď vzít. Někoho slyším dupat. Ale slyším, no. To nejsou hráči. Ne, jo. Tak tady už jsou hráči asi. Dobře. Nevím, pokej mě, já ti to otevřu, jo. Ale koukej, jak se to otvírá, jo? To je masakr. No, no, ukaž to. Já to neumím, ale. Ty vole. Dobré. Mé GTA 5, no mé hejsty jako prase, jo. Ne, asi. Tak pojď a zavři za sebou. Jo, jo, určitě. Co tu ale máme? Ale tady máš coiny stříbrný a prolez. Oh, novou helmu. Dobře ty. Takže tohle jsou naše looty teda. Dobrý, ne. Takže to je takový, jako pro mě, nebo za mě vězení je jedno z nejlepších. No, abych tohle nikdy neměl, letí dobře. Ale dobře jsi to tady vyžahnul, víš co, ty dveře. No teď ještě přežít, jo? Teď se musí... Taky la helma, ne? Ne asi. Tak jdem. Tadem, tak běž první, jo? Díku, my to nejsme. Jasně. To tady začne lůčit, vole. Tady máš zbraň. Dobrou zbraň. Jo, ukaž tu. Ců, dej mi. No takže už jsem si vyměnil obě zbraně, jo? Ty krov, takový dělo, ne? No a ne. Zaměř si s tím, ať víš, jestli s tím vůbec jde mířit. No to je strašný. Ale zahrajem jo. To, víš co? Ale. Otvírám to. Házej flash. Házím flash. Oni by se hodili granát v té hře, ale granáty nejsou. Je poklop ještě. Tady už není. Ty záchody jsou docela čistý, jo? No, oni se snažili, no. Aha, dobře. Ale. Před náma! Dobrý. Ty vole. Jak to tam lítalo? Trošku se slek, no. Ne. Dobré, sedmičková. Já jsem to na něj fliknul, ano. Zal jsi ty jsi našel sedmičkovou helmu, nebo osmičkovou, že? Sedm, no. Ale slyším tady někoho. Fakt, jo. Co vy, kurvičky? Tady slyším celou hru, ano. Tam! Kde jsi? Nikde. A! Dostal jsem shota! Někud. Jdi dobře, bo. Co máš za problém? Jdu na něj. On to přežil! Je minus. Co to je? Nevím, hejka. Jdeme dál. Tak jdem. Přelez to tady. Tady. Ne, tady ne. Dele. Za předává. Dobrý. Pěkně. Tak musíme nahoru, o jedno, my jsme se sešli moc dolů. Ale já jsem tady viděl, že tu někdo vyžral nějakýho panduláka a nechal tam taky dobrý armor. Fakt jo, dobře, já už jdu domů. Jo, měj se krásně. Tak podíváme se, co jsme si přinesli v tom supply dropu. Pome. Co to je? Nějaký delisle karbín. Dobrý, ne? To znáš? To vidím úplně poprvé takovouhle ganu.
Já nevím Bude už. nějaká flusačka, já nevím až něco takového. Dobré, no dobré. Dobré breaky. Jo? A počkej, Anglicky umím asi jako moje babička, vole, takže... Ale kde je ten zbytek z toho dropu? Já jsem si to nepřetáhl. A nesmíš zavřít. Děkuju, pecka. Jdem na to. Jdeme, no, já si nejsem úplně jistý, jestli jsi na tohle ready, jako, co se nás tady bude čekat. Jo. Já nevím, jestli jsi ready na tohle. No, já potřebuji novou krejtu, protože já jsem se nechal podělat. Jo. Jo, tak tady ta... Ale služivý napravo, napravo služivý. Jo, Duna jo, je! Jo. Služivý! Ty vole, ta skála je nekompromisní, všechno to vyžerala. Počkej, to se nevíde. Jsou moc dobrý. Že není to počítač. Nevím, je to nějaký tlustší, ne? No, ta loď, taková větší. No, co to je za loď? To je počítač, vole! Zajmi ho! Chceš ho přebrat? Chceš je vzít? No krát. Jasný. Já už tam jdu? To je nějaká luxusní loď? Kámo, dělej! Pojď. Ty jsi mi nedal ty náboje, musíš mi je dát. Ty má gore! Rychle, než nám uteče. To potřebujeme tady to. To vidím prvně. Ve tam budou terminátoři, ne? Vole, co to bylo? Kapitáni jak hovado. Tak to jsem zvědavej. Já nevím, jestli nám neuletěla už, já ne, nevím. Ne, určitě ne. Ty víš, kam letěla? Ne, jak to mám vědět? Tady je pod náma. Jo, jo, vidím. Jdu tam, nahned. Jsem vevnitř. Ale já se netrefil. To je jak z Alien Isolation, ty vole. Jsem tady. To jsem já, jdu k tobě, jo. Jsem u tebe. Jo, jo, to jdem nahoru. Tak pojď, a jdem to čistit. Já jdu doleva, ty doprava, jo. Ať se nezastřelím, ale já jdu za tebou. Čo, já jsem dostal strašně, ale. Jo, je mrtvej, je mrtvej. No to je super, no, já jsem skoro mrtvej. Tak bacha. Ty vole, co to je? To měl, co měl? Co? Tak. Radio backpack nějaký. A je to byl větší. Hráč? Jo. No jasně. Tak to byla jejich loď, jo. Takhle. Já si přehodím ty věci a nechám si to. Počkej, to nemohla být, jo. To nemohla být loď hráče, to. Ne, tak oni ty kapitánské karty mají i boti, víš? To jo? Jako velitel lodi. Já jsem ve velínu. Mhm. Hej, kámo, fakt, že jo, to byl moje hráčova loď. Ty vole, tak co to je za terminátora, vole? No spíš jsem nepochopil, že jako je tady sám. Kroužil tam a nechal se nalodit. OK. Takže tak už jako to, takže to můžu zrekvírovat a můžem domů, jo? Yes. Tak jo, tak máme loďku. Dobrý, ne? Co to je za hovado? To je nekompromisní dělo, no. A nebo může mít na mapu a pak se ale musíme vrátit do toho. No, to nebudu diskovat, no my s tím jdeme domů. Jo, tak to byl nakonec fakt hráč, no. Ty vole, ukaž za kolik tu bych prodal tu loď. Weapons hangar. A kdybych ji chtěl prodat, kde to tady najdu? Nevím, hlavně si to svični, jo. 35 tisíc. Takže kdybych byl chudej a neměl na cíga, tak prodám tu Heavy Frigid, víš co? EAS Prometheus, jo? A mám najednou money. Dobrý, ne? Pecka. Tak tohle bylo luxusní. Dobře, jsi ho tam zabil, zachránil jsi mě. Jsem já jsem po něm šel, protože jsem myslel, že to je bot, takže jsem se toho nebál. No vidíš. Ale protože jsem si myslel, tak jsem přežil, takže myslet je hodně dobrý, jo? Dobrý, jo. Ne? Dobře. Pecka, dáme si poslední raid, jo? Jeden bomby. Jaký máš pocit z toho rekvírování té kocápky? Luxusní, no. Zmatený. A nevím, co si o toho myslet. No ale prostě dobré. Mám money, jo. Tak jo. Luxusního borce. Škoda, že neukážeme jinou mapu. Jsme na tý samý. Nevadí. Ale... Už máme ty lockpicky, takže to tam celý vykradem. To je jasný, vzal jsem si i dva, jo, od sebe. Celá mapa nám bude říkat pane.
Mně se strašně líbí, jak on tu zbraň nabíjí. On místo, aby vzal ten zásobník, co je nahoře, tak to prostě nabije ze spoda. Ten frajer, je kompromis. Jo, no. Počkej, jdu tady rovně. Co je? Tady mají problém. Tak někoho mám. Kde? Já jdu za tebou. Tady ničí s tím těžkáč. Double kill jako prase. To je asi hodně easy s tím těžkáčem, ne? No, to ty ani nevidíš, kam střílíš, už jenom vidíš mrtvoly. Jo? Ale tady máš tu paničku, máš tam zase coiny. No, jdu. Tak co jsi mi tady našel? Tak pojď, pojď si to zlutit. Co, někoho slyším? A tě pokryju. Je po něm. Vem si tady tu kabelku na tom stole, vykrač to tady tý úřednici a já ti tady hodím dva metal shreety už, jo. Čůky si frajeriku. Kdem? A co z toho máš ty? Já? No. Já mám 700 tisíc, já nepotřebuju. Co? To co to ale dádi jde. Vole. Fuck you. Fuck you. Co? Ze zora něco. Dobrý po něm, vole. Ale, zase na něco běží. Dobrý po něm, vole. To je nekompromisní gané jako vado. To je strašná prdela to koukat, jak ty tam střílíš, vole, ono to lítá úplně všude. To zbraň kope, kámo, že ti to vyblátí všechny zuby. Já si myslím, že tady ještě někde by se to jako dalo odemknout ještě jedno. Ale já už jsem plný, já chci domů. O! Počkej, dva počkej. Hráči tam byli, to jsou hráči. Se mnou nechtějí jít do křížku, vole. Kde jste? Tady vlevo, Jim. Fuck you. Ty peprtvej, úplně nahned. Další tam je. Ty vole, dostal jsem. Musím se dohealovat. Žiješ? Jo, jo. Týpek je asi sám. Ty už tam náboje. Tak já ho vyběhnu, no. Je vevnitř, jo? Ty je tady vevnitř v té kabině. Já jdu tam. Je po něm, mám ho. Dobře. Ty vole, co to měl, dej mi. Ty, takovej armore, já to nemám kam dávat, ti dobře. On má taky torčku. Ty vole. Co to je? Tak jak jsi spokojený s lootama? Dost dobrý. Co je? Já jsem ho zastřelil tam. Tak kámo, to ti dá, ten má devítkovou helmu. No, dobrý, ne. Co je? Lutí, lutí. Kryju to. Má devítkový armor. Se spále. Jsme se tady zastřelili oni. A my jsme to dodělali, nebo? No já jsem zabil toho s tím devítkovým armorem pistolkou, ale on byl asi nahitovaný už. To se vyplatí. Já jsem mrtvej. Ne, ne. Jo, já jsem fakt umřel. Na Raidera. Dobrý, ne. Ale je dobrý, hezký, no. Ale je fakt pěkný raid, tady toto se mi moc líbilo. No a já ti teda musím poděkovat za luxusní raidy, ukázal jsi mi zase nějaký ty novinky, tady to jo, nechal jsi mě tam umřít na raidera, to je pecka. No, vždycky si najdu ten nejlepší support, no. To se cení prostě už. Takže paní, já vám všem děkuju za sledování a... Ale prosím tě. A uvidíme se v 7. části a do té doby. Zatím čumu zvrci. Tak je zdar.